Brad Pitt a Tom Cruise, dvě obří hvězdy hollywoodského nebe, a Ashton Kutcher, mladá americká generace. Všichni jsou z nového amerického prezidenta nadšení. Když se ozvalo, přichází prezident, a pak vešel Obama, byl jsem úplně mimo a říkal jsem si, sakra, tohle je můj prezident. Myslím, že to všechno posiluje celou naši filozofii. Lidi si zase vyhrnuli rukávy a zapojili se do dění, místo toho, aby seděli někde v koutě a sršel z nich cynismus jako v těchto posledních 8 letech. Je to super. Jsem nadšen představou budoucnosti naší země. Je to historická událost, naprosto ojedinělá, a já jako všichni přeju prezidentovi jen to nejlepší. Jsme tu, abychom ho podpořili. Podporu měl Barack Obama snad od všech hollywoodských celebrit, které mu dali už od prvopočátku přednost před jeho rivalem Johnem McCainem.